Takže vážení kapraři, chci vám všem poděkovat, že jste dorazili v takovéhle sestavě na druhý ročník Respect Cupu. Protože se nám ten druhý ročník podařilo ve finále dát v takovéhle sestavě zase dohromady, je úplně super. A doufám, že jsme udělali nebo založili takovou nějakou tradici. Každý rok bychom se takhle mohli jednou potkat, což tady úplně nejlíp vystihnul Jirka Habakuk, který věnoval takovýhle krásný putovní pohár, který jsme teda dodatečně vydali jména loňských vítězů, takže tenhle ten pohár by tady měl zůstat na nějaký čas a někdo z vás, protože mu někdo novej, kdo se toho Respektu ještě v budoucnu zúčastní, by se ho mohl odníst. Máme tady pak samozřejmě další krásné ceny, který pro vás připravil zase tady majitel firmy Respekt, Lukáš Tomán. Takže jsou tady krásné ceny pro vítěze a dále tady máme takovýhle plakety, kterou se odnese každý, kdo se toho závodu zúčastnil, ať máte nějakou památku. Takže, jak se říkal, rád bych poděkoval Lukášovi Tomanovi za to, že vůbec jsme ten závod mohli zrealizovat, že věnoval takovýhle krásné ceny. Habakukům za super nápad s tím pohárem, který tady máme. Tak bych chtěl moc poděkovat správci jezera Romanovi Kordovi, kterého tady dneska zastupuje Pepíno Míka. Pepíku, pojď tady k nám. Ještě, že to není, protože ty jsi řekl správci jezera Romanovi Kordovi, on je ředitel, on je to hrozně. Je to ředitel. Děkuju. Díky. Takže mu děkujeme, mohl by si díky moc, mohl by si ty nějak zhodnotit tenhle závod, který tady proběh. Nenachytalo se úplně tolik ryb, jak jsme předpokládali, ale Roman nás na to upozorňoval. Já bych vám chtěl taky poděkovat za to, že jste se zúčastnili této úžasné akce, za to, že jste přijeli k nám a musím říct, že my jsme trošičku tenhle průběh očekávali. Mysleli jsme si, že ta hvězdná sestava tady nachytá o trošičku víc, ale počasí bylo proti nám, bylo proti vám a přesto vám děkuju, protože od počátečního hvězdu až do konečného hvězdu, do ukončení, to byl naprosto bezproblémový průběh, nebyl jediný problém, bylo to úžasný. Respekt k vám, respekt s váma. Děkuji. Ale každopádně vám všem velký respekt a velký dík za ten souboj. Hrozně rád jsem, že Tomáš nakonec toho kapra půl hodiny před koncem závoda vydoloval a že vlastně všichni, kdo tady jste, každý tým toho kapra udělal, takže super, paráda, díky. No a nyní přijdeme k tomu nejdůležitějšímu, a to je tedy vyhlašování vítězů. Můžeme si říct, že se teda v 6 týmech nakonec chytlo pouze 8 kaprů. Do nějaký ryby jsme přišli, to víme. Michal měl na prutě krásného kapra, nebo respektive Krištof asi to byl z Kopíně, o něco přišel. Karel nárazem do Borovice taky přišel o nějakou rybu, takže něco nám uteklo, ale o to bylo zajímavější. Takže ulovilo se nakonec 8 kaprů bodovaných, když největší kapr měl 21,73 kg a ulovil ho Petr Podíl z Infinity, takže je potlesk. Tyhle se ryby moc hezký, si myslím, kromě toho jednoho, ale byl taky krásný, každý kapr je hezký. Trošku nám, jak říkal Roman, že Michal mu zkazil ten průměr, ale to se prostě stává, mohlo to být úplně jinak, kdyby vytáhli toho velikýho a Michal to dneska ještě všem na těch bednách zdramatizoval tím záběrem za 10 minut 12. Každopádně, kdyby to byl kapr, tak jsme to rybu měli. Naštěstí to byl jeseter, teda ne naštěstí, ale byl to jeseter, takže jsme ho nevytáhli ani v tom bodovaném čase, ale byla to taková super tečka za tím závodem, takže to bylo taky velmi fajn. A díky tomu, že teda Michalovi ten velký kapr spadnul, tak nakonec pro tým McBites je to 6. místo s celkovou hmotností 6,12 kg. Michal Kučera. Tak nám díky moc. Blahopřeju. Děkujeme. Děkuju. Tady máte takovou památku, něco má. Je taky důležitý říct, že všichni, kdo tady jste, věnovali super ceny do soutěží, které byly velmi hezky sledované během toho přenosu. Hlasovalo skutečně spousta lidí, takže i za to díky, za ty ceny, které jste nám dali.
Díky strhujícímu finiši. Je nakonec páté místo odnáší Tomáš Blažek, který úplně na konci ulovil kapra 11,91. A to je nejbojovnějšího kapra závodu. Tomáš Blažek a jeho samozřejmě už i rybářský kolega, životní kolega Zuzka Suchá, takže potlesk pro Zuzku, jediná ženská tady rybářka sama. Díky, vedle mrtvý. A máme tu místo čtvrté. Bohužel prostě stejně jako minulý rok ta bedna utekla velkým sympatiákům a opravdu musím říct, že s klukama byla celý rok perfektní práce, protože z Jirky bylo prostě vidět, jak se na ten závod těší, takže Jirkovi velký dík už za ten minulý rok, kdy jsme vlastně ten ročník uspořádali první. Jirka do toho šel, že vím, že tady opravdu z toho místa asi víc udělat nedalo, ale krásný kapr 16 kg 15. Ještě ráno to byla bedna bohužel, takže hava kukové. Díky moc, vodníci. Taky díky. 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 Takovou. Díky. Díky. Ty bramboru na krk? Díky. Ještě jdeme k vyhlášení těch beden, tak už musím zmínit ty soutěže, které jsme tady měli. Některé už byly vyhlášený přímo na internetu, takže tam ty vítěze už známe a naleznete si je tam. Je důležité říct, že jsme měli soutěž, kde se typovala ta největší ryba, kterou chytil Petr Pudil, že samozřejmě ve chvíli, kdy se chytla, tak už mohli typovat. Mohli typovat samozřejmě předtím, ale ten člověk si počkal. Je to Ondra Karlovský, myslím, že ho možná někdo známe. Že jo. Taký mladý kluk. No. Ondra Karlovský, takže ten vyhrává tu cenu. Ale teď přesně nevím, co to bylo, Mardo. Bylo to 10 kg bojlí, Mick Bites, pampeliška a produkty Katran v hodnotě 1000 korun. A produkty Katran, který věnoval Habakukové, zase za 1000 korun. Takže Ondra Karlovský vyhrál tuhletu cenu. No a půjdeme teda k bednám. Takže stejně jako minulý rok, jsou to Infinity Baits, tentokrát Petr Pudil a Jirka Humal. Asi největší ryba závodu, po tom prvním večeru to vypadalo velice slibně, ještě dneska ráno to taky bylo jinak, a pak zakontroloval kolínský šéf kuchař, který prostě nemohl bez ryby odjet. Chlapci pro každýho. Takže děkujeme, takže potlesk ještě jednou pro Infinity Baits, který tady ještě dostávají další věcní ceny od Respektu. No? Jirko, ještě. Děkujeme. Tak děkujeme. Na druhém místě jeden ze dvou týmů, kterým se podařili ulovit 2 kapři. Tady musíme říct, že to bylo tak trochu štěstí na těch 2 rybách, ale jediný, kdo dneska vlastně zdolal, nebo ne, jeden ze 2, kdo zdolal dneska ještě ráno kapra Karel Nikl, který tím vystřelil Nikl tým na krásný důlní místo. Karel Nikl Honza Redák. Děkuju. Kdo to dělal? Je to dobrá ruka. Medaile. Romane, to je i tvoje místo. Děkuju, že jsi mi poradil. Karli, špidek to rozbiješ. Unesete to. Ale to vezme Karel. Vzhledem k ruce. To jsme Karel. Není tak invalidní. Děkujeme za rok. Pro jedničku. Tak a konečně první místo, už nám tady zbývají jenom 2 kluci.
další obhájení té pozice z minulého roku a není to opět nikdo jiný než tyhle ty dva klikaři. Jirka Majer a Honza Hubka nachytali krásný 2 kapry. A po zásluze opět první, gratuluji. Díky. Gratuluji. Dejte na krk. Máte volnou. Toho další památku. Bude mít plný ruce, respekt. Tady máte jedničky. Kromě těch 2 kaprů, kluci taky ještě vypráskli 2 Jessiny, stejně jako Kučerové tady. Takže i tyhle ryby se tady dali chytit. A pohár. No a pak je tady ta věc kutovní. Hava Kukovský. Havakukův pohár pro vítěze, to můžeme nazvat. To rád jak ní, to nebude vidět. Máš tomu zubou vrátku. Za rohu vrátíte, jo? Pro další štít. Díky všem. Děkujeme. Respekt. Tak ještě tady máme poslední věc, který se musíme pověnovat, a to jsou soutěže, které běžely během toho přenosu. Zůstají nám tady 2. Já bych poprosil Martinu, aby jsme se na to vrhli. Máme tady první soutěž, kolik typů podložek vyrábí firma Respekt. Opět bych potřeboval poradit s tou cenou, která tam byla. Boilie Infinity Baits. Je to Boilie Infinity Baits Wasabi, 10 kilový, katran, 5 návazové šmůrky v hodnotě 1000 korun a tričko Respekt. Takže my jsme to udělali tak, že jsme pozbírali ty hlasy, který prostě přišly. Hodili jsme je tady v číselné řadě. Tu číselnou řadu, Excelovou tabulku naleznete už teďka, naleznete možná teda po vyhlášení, vlastně už nejsme v přímém přenosu, naleznete na přenosovém webu a na Cardfishingu, kde teda budete moci vidět, kdo pod kterým číslem hlasoval, a my tady teďka vytáhneme jednoho vítěze. Já to takhle smrtně seberu, zašmotrchám, to mi půjč. Ještě to takhle promícháme. Odpovědí je... No. Možná jsme toho mohli jsme ho nechat vyhrát možná. Tak. To byl zase Danek Kobra určitě. A ukážeme Mardovi tady na kamerku. A je to číslo 254. A my hned tady na počítači najdeme, kdo se pod tímhletím číslem skrývá. Je to Tomáš Šmejkal. Tomáš Šmejkal. Tomáši, asi. Tomáši. Takže to byl Tomáš Šmejkal. No a nyní. Je tu hlavní soutěž. Tam jsme ty ceny poskládali, rozhodli jsme se, že to poskládáme. Všechno uděláme jednu fakt velikou cenu, která ve finále vyskákala až na nějakých 17 000. Takže je tam 10 kg koulí od Tomáše Blaška, že se nepletu, GLM Squid. Dalších 10 kg koulí Extáze od Karla Nikla, takže taky super cena, je tam toaster Rich Monkey, Katran za 1000 korun a pak je tam oblečení Respekt, Mikina. Takže krásná cena, a navíc chytání. Hodnotná. Úplně my jsme zapomněli, to Roman ještě neví. 3 dny chytání na Jaroslavy. Dva? Pro 2. Jo, pro 2 lidi ještě, pardon, takže Pro jednoho nevím. 3 dny chytání na Jaroslavy pro 2 lidi na tom jezeře Lago di Morti, jak jsme ho pojmenovali. Si užijete se super koulema. Krásný 3 dny. Těch odpovědí bylo opravdu hodně. A byla to teda soutěž, kde se typoval celkový vítěz. A musíme říct, že teda více než 50% lidí typovalo od začátku tyhle ty 2 bestie, který to nakonec urvali zase pro sebe.
Opět zase si lidi budou moct najít ty pořadové čísla, pod kterými hlasovali a od kdy hlasovali. Bylo zajímavé to sledovat ještě včera vlastně odpoledne, když Tomáš neměl nachytáno nic, tak stále chodili hlasy i pro Tomáše Vlaška, kterýmu taky hodně lidí věřilo, že by to ještě mohl otočit. Mrtvá zátoka. Zátoce, kterou jsme pojmenovali zátoka ztracených nadějí. To se vylosuje? No, vylosuje to, tak by to mohl vylosovat Karel. Jasně. Komu udělám radost? Tak zjistíme, zašmátrej tam, nekoukej na čísla, mohli by tě tam něco... Mám udělat svůj styl losovací? Mám? Dělej. Dobře. Tak tenhle to nebude. ...323 to taky nebude. A do třetice všeho dobrýho... 167 to taky nebude. Taky nebude. Karla, já to budu zametat! Nebude. Pozor. Tohle bude fér. A je to číslo, je tam poslední čísílko. To bude zasloužená výhra tohle. Co to je za číslo? Takže Kolik je to? 383. 383. Posledníček. A šťastlivcem je Milan Gruber. Milan Gruber přestal Karlovo divoké losování. Milan, to si ale uklidíš za to. Ale Gruber si to zpravil. Takže tím nám to skončilo, takže tím nám tenhle ročník končí ještě jednou. Všem moc díky, šťastnou cestu domů, ať se nikomu nikde nic nestane a budu rád, když za rok, nevím jestli tady, budeme se zase snažit najít nějakou zajímavou lokalitu. Asi bychom chtěli, aby tam bylo trošičku víc týmů, těch 6 přece jenom si myslím trošičku málo, chtělo by to o těch pár týmů víc, chtěl bych tam mít týmy ze Slovenska, doufám, že tato skvadra se tam zase sejde. Takže díky moc. Taky. Děkuji ti. Protože si to taky zaslouží. Děkujeme moc. Byl tady taky. Děkujeme. Mardovi, bez kterého by se to neuskutečnilo nikdy. Děkuji, Mardo. Díky. Já si dělám selfie. Když si pojďte teď vy tři takhle. To je důležitý ještě děkoval jsem Lukášovi vám všem, ale zapomněl jsem poděkovat Mardovi. Já bych potřeboval potlesk ještě pro Mardu, který vlastně ten přenos, vzhledem k tomu, že nám tady nešel moc internet, já jsem na to úplný kopyto, takže prostě tohleto všechno je Mardova práce, takže díky. Jo. Díky. Díky. To byl bákavo, super. Když to tak k sobě.